než se jako asi. Nejvíc se mi líbilo na celé vojně, že jsme vyfasovali ty karady, protože jsem tam zjistil, že to je docela dobrá bota. A dobře jsem se v něj i začal cítit, tak považuji to za takové privilegium, že tady celé plných sak a polobotek musí v Kanadě. Budeš i trénovat teď v Kanadách, jo? No, docela mě napadlo, jak to ten zátopek dělá, ale si to musel být makat. No. A je to pro tebe asi pohodlnější, ne? Když v tomhle tom, než se v saku? Když bych vzal pohodlí, tak jo, ale co se týče pozornosti a jako toho, že si to bude každý všímat a každý se na to bude ptát a ještě když to bylo v televizi, tak se mě na to bude ptát ještě za týden všichni lidi, tak v tomhle to není až moc komfortní, ale... Nejsiš ten typ, který by rád přitahoval pozornost? Ne, nejsem.